Stoupněte si víc doprava. Ne vy, toho pána myslím. Tady někdo je? Fuj, to jsem se lekla. Hleďte se, já mám takový nápad. Svlékněte se a nechte si jenom kalhotky. Pane profesore, já nosím totiž trenýrky. Cože? Trenýrky? No. Pane profesore, mám si nechat kalhotky? Ale ne, tak už si nechte trenýrky. Pane profesore, já jdu domů, vy jste nějaký přepracovaný. To se mi to nedaří dneska. Člověče, co se tady motáte? Nevidíte, že fotografují slečnu Vlasákovou? Mrška, víte? Já jsem se, pane profesore, vlez tamhle z Krstina. Cože? Totiž, jak bych vám to vysvětlil, kluk má nadání. Manželka povídá, ty troubo starej, celý život si tamhle někde dřel jako mezek, tak to zaříď aspoň klukovi, aby nemusel nic dělat, tak jsem tady. To, že mě obtěžujete v ateliéru, jak jste se sem dostal? Totiž já chodím po chodbě a říkám si, až uvidím nějaký blesky, jak tam vlítnu, a nic se neví, až koukám tadyhle na paní, víte? Vám si stýká se nebo oblíká? A že jsem tady zatím tak akorát v polovině, víte? Stejně vám řeknu, příjemná to tady je. Příjemná prácička to fotografování, víte? Já myslím, že jsme klukovi vybrali dobře, co? Co myslíte, pane profesore? Teploučko je tady, kluk by se nepřetrk, víte? Nechte se, to není pravda tohleto. Co? Snad se mi představíte, ne? To za prvé. Ano. A pak mi vysvětlíte, proč jste mě vyrušil v nejlepším. Vyrušený. Já myslím, že fotografuje. No samozřejmě, že fotografuji. Zatím prosím fotografuji. Jestli vás to zajímá, tak dokončuji sadu aktů do alba divů přírody pro arty. Můžu vám tím nějak pomoct? Jak pomoct? Já znám taky jednu, která by se perfektně mezi divy přírody hodila. Hejte tak. Kdo vás sem pustil? Tož to jak na drátka, to zařídil Křiváček. On říkal, že mě otevřete náruč, teda uvítáte s otevřenou, a právě proto se divím, že k tomu ještě furt nedochází, víte? S otevřenou tamhle náručí na mě, že vyběhnete, až máte strašně rád prasečí hlavy. A takhle, no pojďte samozřejmě dál, posaďte se, tím jste měl začít. No, pan právě. Křiváček, mě stačí ťuknout. Řeznictví, že? No jistě, vzpomínám si. Vy jste pán Zlosin, že? Ne, já jsem Militky. Promiňte, Militky, já jsem věděl, že je to něco s povahou. Já právě jste si to pople původně podle toho, že já jsem jdu kvůli našemu Zlosinovi. Ano, teda Zlosinovi, synovi. A co je s vaším Zlosinem? No, teda kluk má nadání. Ano. Manželka povídá, ty troubo starej, víte, po kom to má zdědil, nebo tamhle to nevím, jestli ona, jestli nějak spí, on snad spíše po vás. Ano. Ať on porád jenom nahý, holky a svaka. No ne, počkejte, pane Militka, na toho užije. Já jsem ochoten kvůli masu, tedy kvůli panu Křiváčkovi, pohovořit s vámi zevrubně o vašem bůčku, respektive Zlosinovi, tedy synovi, rozumíme si, synovi, o syna jde. Ale musíte mluvit k věci, já to mám hodně. No, tak já to řeknu rovnou. No, prosím vás. Já potřebuju bezpodmínečně umístit našeho tadyhle kluka Zosina na vaší stěnou fotoškolu. Ano, no, myslíte na famu. Ne, já myslím na kluka. Teďka myslím jedině na kluka. Manželka mi povídá. Ty troubo starý pitome. Pane Křiváčku, to už jste mi říkal. Tohle, že se vám... No samozřejmě, já dvakrát. Ne, to bych si vám v životě vůči vám tadyhle nedovolil říct. No tak ty prosím, troubo to jsem starý. Ano, tak nebudeme opakovat, to jsem rád. Nedovolil. Tak dál, ano. No, a jo, počkej, a poslechněte o tom paňácovi, to Co mám o paňácovi? Co? O paňácovi? Jestli jsem vám to taky říkal, o tom Pokud paňácovi. vím, o paňácovi tady dneska nepadlo ještě ani slovo. No tak i ty. A ona povídá, manželka teda povídá, potom, co mi teda říká, ty troubo starý pitomej, ona to tak nemyslí, No, nechte jí prosím, bejt, no. ona je dobrá. A povídá, zajdi zatím paňácou na tu fakultu. No, tak konkrétně. No. Ať se zase hneme dopředu. No. Za jakým paňácou? No za váma. Počkejte, za Ona to tak nemyslí, to ona je dobrá. No, tak prosím, tak ji pozdravujte. Děkuju, no, děkuju. tak. A ona, povídá, Ano. řekni mu, jak je to s tím naším klukem a s jeho nadáním. Ano, a jak je to s vaším klukem? Konkrétně, jaké měl váš kluk vysvědčení?
Z toho vyjde. To by se mě urazil. Co, já? To rozmázávat nebudem, pane profesore, víte? Podívejte se, já vám řeknu dneska už jenom jednu věc. Tenhle měsíc ze sklepa koloběžku nevytáhne. No dobře, ale chápejte. Ne, jen se ho nezastávejte, na to se ještě neznáme, Mám víte? v úmyslu. No prosím pěkně, podívejte se, já z něj jsem tamhle nějaký, že bych tohle, ale já se su jedničky, dvojky, trojky mi nevadí. Prosím, já přimhouřím i na čtyřkou. Jo, ale jaký jsou dál čísla? No, 5, 6, 7. To mi stačí. Mně stačí 5. Jemu taky, víte? A těch on měl požehnaní. No ale to je špatné, pane Smilník. No tak prosím, militky, ale to je stejně špatné. Ještě nejsem... To zbytečně hovoříme, na naší školu můžu umístit nějakého syna, prosím, když má nejhorší vysvědčení 1,5 průměr. 1,5. 1,5. No, 1,5. Tak to on překročil plán. To on má víc. S tímhle vysvědčením, které jste mě vylíčil, ano? může být váš syn přijat? No zaplať, pánu, no tak kvůli tomu dneska jsem tady. Já jsem ještě nedomluvil. No ale podstatný už jste řekl, mě už to Ale stačilo. prosím vás, nechytejte mě za slovo, pane Smilník, nechte mě domluvit. Militky, nechte mě domluvit, No ale militky. já nemám čas, taky myslíte, že jsem nějak A jako, já mám tamhle jako na drátkách kvůli vám, prosím vás, člověče. Já tamhle běžím do Dušní, To je potřebuju nevídané. umístit ještě dceru na ekonomickou. No to mě tak dalece nezajímá. Ale mě to zajímá, tam zavírají ve 4. Ale no tak prosím, ale... Počkejte, až budete mít dceru, to se naběháte, vy Ale chytré. to já věřím, No. ale prosím, já vám musím říct, že s tímto vysvědčením váš syn může být přijat jedině, pokud má výjimečné nadání. No, prosím. No a pak je vyráno úplně. Jak to? Pač nadání to on má. Jak to můžete vědět? Ale prostě, jak bych to nemohl vědět, jsem jeho vlastní táta. No právě toho se bojím. Vždyť jsme jedna krev. Jak? To jak? Normálně, dítě, kdo už by mu to dneska mohl otevřeně upřímně říct z očí, že má nadání než já. Ale prosím vás, na záleží také na úsudku ostatních. Hejte, nechte si to, jeho fotografie obrazili u nás široký okolí. Teď mu lidi za to nabízejí peníze prostě a nemá. No, Co fotografuje tak zajímavého asi váš syn, pane Plitký? Řeknu, co fotografuje můj zlasyn, pane ty profesore, negativ tamhle, vývojka. On fotografuje život. Život. Život sakum prásk. Já mám tadyhle nějaký práce, například tadyhle to. Co mě čeká? Tohle, to, pane profesore, no to je nádherná věc. To se jmenuje koloběh peněz. Podívejte se na to. Důchodce Somr vrací naší listorožce svoji penzi. No ale to je nevídané tohle. Kluk zobrazil život v jeho nahotě. No já vidím, v úplné nahotě, ale to je u nás zakázáno, prosím, to je pornografie, to nechci ani vidět, vemte No si. se na to nedívejte, vy chytraj. A co jste tamhle fotil vy? Vy. No počkejte. Co? Neurážejte. Co? To byly divy přírody, něco jiného je přeci umělecký akt a něco jiného je sprostá pornografie. Já vám něco řeknu, hejte. Ze mě tady blba dělat nebudete, víte? Já už blbec jsem. Ženská je buď u mě nahá nebo oblečená. Berete kluka nebo ne? V žádném případě vašeho syna neberu. Tak, to jsem chtěl slyšet. Hele, a já ti řeknu jednu věc. Vozejčka, jsi vegetarián. Já ti to ukřiváčka zařídím, ten už ti dneska neprodá ani svý vlastní kosti. No co koukáš, biblejstní se samo spouští, ať máš na sebe vzpomínku. Teďka vypadáš přesně jako div přírody. Nazdar, nebo kudy tady stále do ručí.